Ne, tak to je pro mě. Já dáš tenis toho lesa a pojedeš dva družstva a se vracíš na druhou stranu. Myslíte si, že prostě, aby tam nestál zbytečně chod? Já jsem řekl. Myslím, že tady na to. Jo, víc? Speciálně. Další dotaz. Zítra se bude startovat v mid o 9. Je krátce po půl 11. No a zahajujeme tady letošní závody při střežení, takže pojďte. Pojďte tak nějak sem do hloučku, ať jste v centru dění. Budeme se muset posunout někam jinam. Ke krčmě, tam se vykoupí. Jsem rád, že jsme se tady opět po roce sešli v tak hojném počtu, který loňskou účast značně převýšil, což potěšilo naše srdce. Já jsem původně myslel, že vyrazím po uvítání na lov a po zahájení závodu, ale jak tak pozoruji počasí, zvěř bude zalezlá a tak s vámi dnešní den strávím v těchto prostorách se svojí družinou. Tím pádem si budeme moc ovšem pohovořit, budeme se moc poveselit. A kdo zrovna nebude soutěžit, tak může se zúčastnit po 12. hodině i prohlídek mého hradu. Bude tam správce přítomen, dostal svolení, aby vás tam vpustil, dokonce zadarmo. On je takový lakotný a snaží se přes mé výslovné přání vybírat vstupné. Takže každý účastník těchto závodů zadarmo má prohlídku hradu od 12. hodiny. Jste na ní srdečně zváni. Jsem tedy potěšen, že jste se dostavili a zúčastníte se těchto krásných závodů. Jak je vidět, i počasí se trochu umoudřilo. Takže vám přeji hodně sportovních úspěchů, příjemné zážitky a hezké vyvrcholení. A doufám, že i zítřejší předávání cen bude nadmíru úspěšné. Ano, právě jsem byl upozorněn na svoji sklerózu, ale nezapomněl jsem. Opravdu, zítřejší předávání bude zhruba okolo 13. hodiny areálu hradu a já tam od 12. hodiny již budu přítomen a budu vám moc hrad ukázat osobně i se svým specifickým výkladem, který vás jistě pobaví. Ale proč až tak? Hrada by mohla být ještě větší, protože krásný počasí a ten sport je opravdu velice zajímavý, velice krásný a v našich podmínkách si myslím, že ne příliš oceněný. Takže sponzorů to Višně mají organizátoři osloví, takže jim pokaždý se snažím přijít vstříc a seznámit lidi, kteří ještě toto krmivo neznámí, poznali, že je velice kvalitní a že se vyplatí tím krmit. Takže vám poděkuju, pane Webrovi. Možná se ještě k nějakému rozhovoru dostaneme nějaké pozice. Jinak tady Webrmlín dováží, je výhradním dovozcem krmiva Akana do České republiky. No a najdete ho na adrese
a teda sídle firmy, která je mezi Hořovicemi a Komárovem ve směru na Komárov. Tak a v téhle midové kategorii já vám řeknu ještě, než ty odstartujeme, se startuje v minutových rozestupech. Je to kategorie MSC 2 pro toho, koho to zajímá. 3, 2, 1, go! Takže odstartujeme nám Tomcerová Ara na koloběžce. Kategorie midová s koloběžkami. Se zeptám třeba na jméno vůdčího pejska. Je to Fenka Aja. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, go! S číslem 11, Martin Kotiš. Takže letní start. Jedna, go!
Dobrá, a máme tu další kategorii MB1. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, go! No a podobně, jako jsem říkal dopoledne, poprosím diváky třeba o to odpočítávání, o tu podporu při startu. Zeky, velké poznávky, kolegy, fany, za
Závodní stýšek a ček domácí to 3. 4, 3, 2, 1. No a Miláš Milář nám na trať dlouhou 15 000 metrů právě vyrazil. Je to do kopečka hezky, takže pejskové mají ještě spousty cíly do toho kopečka. No a jak jsem říkal, vykloupil nám slunčko, což je určitě velice příjemné. Krásně svítí i nahoru na hrad, takže kdo si chce udělat nějaké panoráma s fotkou, je možnost. Je to nádhera, ten podzim prostě docela nemá chybu. Vylupení sice už trošičku opadalo, ale pár těch zářených vlupení. Jasně, veliká podpora. No tak to má být, tak je to správně. Jedna, go! Tak ještě nám tady zbývá Bohumír Kremlička, opozdilec, máme tam technický problém trošičku. Thank you.
4, 3, 2, 1, go! Tak, to byli muži. Vyskočilské kategorie na trati stejná jako loni. Takže běží, co je tady loni byli, jsou ve výhodě. 4, 3, 2, 1, go! A Peťa Homolka s číslem 101 odstartoval. Docela ostrým tempem. Uvidíme, jestli mu to vydrží. Thank you.
206. Vlastně přemenu Jirka Stran mladší. Máme celých 33, 3, 2, 1. Go! Dětská trať je samozřejmě trochu kratší, než ta vyspělá, to je úplně jasné. To byl Michal Němec. Uběhnout 15 km nebo jenom ujít 5 km. Na chviličku únu.
Nemu to rychle nestavím vést, Vojtěch Důvod, Zdeněk Koutý, Akordeon Service, Vinotéka Harmonie, Hořovice, Václav Moto Hořovice, Lakmály Honza Hrabák z Hořovic, Seky, velkou pozdápuji, Drkery je Froník, Drobné potřeby, Drobáci potřeby Prošek a Zahradní Stíšek, takže to jsme vyjmenovali. Vyčerpaný 66 je Vladimír Šáfr. No, skutečně tenhle ten běh byl asi jeden z nejnáročnějších. Přece jenom musí se pěšky, že jo? Musí se u toho běžet, nemůže se ani člověk chvilku vést, ani stopce, ani do kopce. Připravuje se nám třetí s 19. Pavel Ženíšek. Vteřin.
Kluvníka, samozřejmě z pořádajícího klubu, domácí závodník se dá říct. Zná to. Za 5, 4, 3, 2, 1, go! Za starou Fischerem by tady měla být 12 připravená. 9,30 vteřin na startu. 20. A 1, go! Tak, najíždí nám se 15, což jsem před chvíličkou říkal, že je Richard Burda. 3, 2, 1, go! A poslední bude 14. Jaroslav Jiránek má 3 minutky, teda relativně dost času a může se samozřejmě připravit. 1, go! No a tu 15 km trať bude vyrazil Hrák Hájer. Go! No, s 25. by tady ještě měl být Bohumil Kremlička. Počítáme. 5, 4, 3, 2, 1, go! A já to taky natratím. Normálně se veze. No a ještě by se tady měli. Thank you.
Ho, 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 ho!
Jdeme, brdelky! Tak a jdu! Všem poděkuju, tady už taky nebude. Ještě vrátil, vypadá, že je celý. Prolína pana Motla. Autoopravná stavka Čírek zneumětel.
pivová hero, samozřejmě, aby bylo co pít, že? Plzeňáci a dopravní firma GT Expert a ještě jsem na někoho zapomněl. Asi zahradnictví Schenk, pan Prošek, tak tak vyběn si, ono je to. Brzdil. No já bych řekl, že to nebylo jednou. O, paráda. Tam někde, pojď, hele, ty prda káre, jo, tak. To je takhle, takže si to zkrátil zvlášť. Krásný, když jsme čekali do poslední chvíle, opravdu začali skvělé a to gol vyrazili na trať. Další čtyři osvědců a s ním pojede záhodnice Jandrak Mikuláš číslo 3. Další střežení. Já to číslo nevidím, ale... 15, je to 15. Úspěšně projel cílem, čas se dozvíme za chviličku.
Já to dělám. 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 Já to dělám.